tak ono asi je dobrý na začátek říct, že jestli existují nějaký minulý životy, tak já jsem 100% byl v minulém životě pes. No a takový zlom nastal v 90. roce, kde jsem potkal výcvikáře z německé blindešule. No a co je důležité, že mi pozvali k sobě a naučili mi vnímat ten výcvik slepeckých psů v té době. Jo. Potom jsem v roce 2000 potkal Míšu Molovou, která si vzala štěně od Hanky Pěnerový, která prostě pracovala v Americe a skoro okolností se dostala do kontaktu s lidma, kteří vycvičili asistenční psy. Mě to zajímalo hrozně, ta ona mi řekla co a jak a hlavně nám zabezpečila, že nám poslali kazetu, videokazetu, kde chtěli ukázat na té videokazetě, co všecko ty psy umí. Jo, mě to stačilo. V roce 2001 1. února byly založeny pomocní tlapky. Od té doby jsme vycvičili k dnešnímu dni 280 asistenčních psů. A vemte to, že když stojí 300 tisíc jeden pes, že to teda je nějaká suma a my jsme k tomu museli přijít, k těm penězům. Pomohli nám k tomu hlavně kooperativa, která je hlavním donátorem naším. V současné době můžu akorát říct, že moji chovní psy jsou až v Japonsku, pod horou Fuji, kde prostě množí chov labradorů. A já mám z toho hroznou radost prostě. A ta situace, doufejme, že se bude ještě do budoucna zlepšovat. Jiří Tomášů se narodil 18. června 1953 v malebné vesnici Nevit, která leží nedaleko Rokycan. Od dětství byl vášnivým milovníkem psů a měl potřebu být v jejich blízkosti. A často byl překvapený, jak snadno s nimi dokáže navázat pozitivní vztah. Ve svých 18 letech složil myslivecké zkoušky a zahájil studium na důstojnické škole a stal se profesionálním vojákem. S českým fouskem Ditou a jezevčíkem Péťou získal své první zkušenosti v oblasti lovecké kynologie, která se stala jeho celoživotním koníčkem. Osudovým okamžikem pro pana Tomášu byla doba, kdy se v České republice začaly objevovat retrievři. Pořízením labradorů Brita a Kolet se v roce 1989 rozhodl založit chovnou stanici Bricol Black and White. Na mezinárodní výstavě psů v Brně se setkal s ředitelem německé erfurtské školy pro výcvik slepeckých psů, což vedlo k významné spolupráci a prohloubení jeho znalostí ve výcviku vodících psů. V roce 1991 odešel z armády a do roku 1996 působil jako psovod u policie České republiky v Rokycanech. Od roku 1993 se věnuje rodinné firmě Bricol, výchova a výcvik slepeckých psů. A od roku 1998 spolupracuje s firmou Faunafilm, což rozšířilo jeho působení v oblasti kynologie. V roce 2001 spolu založil obecně prospěšnou společnost pomocné tlapky, která se stala prvním českým a jedním z prvních evropských subjektů zaměřených na komplexní výcvik asistenčních psů. Pan Tomášů je stále aktivní. Věnuje se práci a své celoživotní kynologické zkušenosti postupně předává další generaci. Jeho příběh je inspirující, kdy vášeň pro psy spojil s pomocí pro druhé.